Kubičku, a co tam teďkon dáváš? Mouku. Co tam dáváš teď? Sůl. Sůl, ano. Sůl. A co to máš v tom kastrůlku? Lízka. Vajíčko, ano. A co tam dáváš teď? Co to je? No co to je? Co jsi to dával do toho kastrůlku? Ale podle ještě rozumím. Co to je? Mouka. Mouka, ano. Mouku. No tak to trochu zamíchej, ne? A vodu už tam taky nalil? No, jo. Jo. A co to bude? Apel. Sůl, no to je potřeba, no. A víš, že to sypeš vedle toho kastrolu? Jo. No co taky? No a ta plotinka ti vůbec nehoří. Musíš ji zapnout přece.